Čau všichni, tak jsem zpět a vidíte u Dark Souls, našel jsem konečně tady ten bonfire, který byl u Daughter of Chaos. Čím jsem si zkrátili cestu do Demon Ruins, s tohle já mluvit nemůžu, takže tu nechám bejt asi teda. Pám se, jestli ještě něco tady vzadu a jestli ne, tak půjdeme zpátky do Lost Izalith, takže uvidíme. Já, když nic není. Ježíš, to bylo vztekání, jsem to musel se procházet přes Blightout. To bylo fakt na podělání. To není to ten pavuk, se kterým jsem já bojoval? Myslím, že jo? No nic, tak jdeme do Lost Izalith. Snad už v pohodě a v klidu. Jo, mohl bych si vzít zpátky svoje věci, že? Dobrý. Tak, vrčíme dál. Já doufám, že se tady zase nebudeme s tím mazat půl hodiny. Jak posledně. Ale že se nám to podaří projít podstatně rychleji. No, uvidíme. Ale no tak. Já to vezmu tudyma už spodem. Ať si trošku zkrátíme cestu. On tam bude se skapradem, že? Jestli se nepletu. Určitě jo. On se respavnuje, no jasně, je tady hajzl. Tak jdem na něj. Nazdar kapře. Proč to nevykrývám? Nechal si nám něco? Šgert. Tak pokračujeme dál. Říkali jste mi, že tady jsem měl jít v lidský podobě, že by tady měl být Kirk znova. Jenže já jsem nešel v lidský podobě. To už se mě říkali x dílů zpátky hodně předtím, takže to už je asi stejně pozdě. Tak co, dáme souboj s dvěma kaprama? Já myslím, že můžeme, ne? Hlad má velký oči. Jedna dole. Je, ona neměl ubraný život. Zrada. Kluci, pojďte. No. Sleduj. Je, mu to nezabilo. Ale už jo. Ty vole, ho minul. To bude ale asi slabší, než byl ten původní kapradémon, ne? Že bych s ním neměl problém, že bych udal dvě rany a bylo by hotovo, to se mi nějak nezdá. Každopádně do zdržování. Hele! Tolikrát jsem tady procházel a na tohle jsem nenarazil. Já sednu tady k tomu bonfireu, kdyby se mě podařilo zemřít. Jenom člověk nikdy neví. Tak. A valíme do Lost Izalith. Už si nepamatuju, jestli je to ještě někam dál. No tak s tím ohněm opatrně. Mohl bys někomu ublížit, kámo. Tak, už jde po mně, už jde po mně. Šup. Já to taky umím, ale to bych se musel trefit. Tak,
Tady zase vyleze ta housenka. Které já uhnu. Ano. Tak. Kam vedlo tohle? Zkrátka, že by. Zkusit se má všechno. Uf! Ty vole, to bylo hodně těsný. Teď jsem teda regulárně myslel, že spadnu. Tak kde ten předmět? Já tady. No a teď? Teď musím skočit tak, abych se nezabil. Jo, to by mohlo stačit. Sakra, tady já jsem nebyl. Kde to jsem? Může mi někdo říct, kam jsem to zase dostal? Kam jsem to zase vlezl, pane bože? Nic, tak jdem zpátky. Už je ten kmen pěkně vyšlapaný. Že tady se tam teda nedostanu. Luck by some kind of contraption. Takže tam to nepůjde. Tady jsem bojoval s bossem. Myslím. S tím Demon Fire Sage, nebo jak se jmenoval. Jo, a tady dolů teda. Jo, dobrý. Těm já uteču. S těma se tady nebudu zalamovat moc dlouho. Šup, leave. Prčíme dál, tam už to vypadá, že se blížíme. Uo, těsně. Jo, tady byl další boss fight vlastně. Ty dveře budou tam na boku. Ona mě ta láva, myslím, hodně poškozuje armor, na to si musím dávat pozor, abych do toho zbytečně nelez. Moment, kde je ten vchod? To snad ne. Nebyl tady tam ten vchod? Změna plánu. Kde mám ten prsten? Mě to nepoškozovalo. Vybavení. Tak sakra, ale ten vchod měl být někde tam, ne? A nebo že by tady někde, až? No tak a tak, co to je toto? Vždyť to tady nebylo? Tak jsem úplně blbej, nebo co? Ha! Solo style bez vybavení.
A jsme tu. Takže povedlo se. Jsme v Lost Izalith, takže já si zase načapám zpátky nějaký vybavení, ale teďka už budu muset dávat pozor, abych to měl 40, takže budeme muset něco lehčího trošku nasadit. Já myslím, že jsem to nosil nějak takhle, už si to nepamatuju úplně. Kolik můžu až do 42. Tak a teď se podívám, jestli tady můžu mít něco lepšího. Tohle je o dost lepší. Obávám se, že teďka už asi o moc lepší a lehčí nenajdu. To už bylo jenom těžší. 6,4, 44,5, to už je moc. Váží 5, váží 2,3. Jo, to jsou tady ty moje oblíbený. No nic, jdeme asi takhle. Že jdeme si poprvé projít tady tuhle lokaci. Že rychle na ten kmen. Jo, moment, teď já mám zničený tady ten, ale... No, zpátky. To musím jít opravit. Repair equipment. Jasný, všechno opravíme. Moment, proč nemůžu, ty vole, to stojí 13 000 oprava. No nic, tak použijem nějaký souly. Je, to bude málo. To bude málo, to bude málo. Měl jsem použít tu za 10 000. Tohle je furt málo, já jsem blbec. Jsem nechtěl použít tady tohle. Tohle jsem chtěl použít. Tak. To by mohlo stačit. Ano. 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 Moment, u toho bych mohl taky strávit věčnost, že? Kolik tam tohle je. Že tyhle si opravím. Tohle si opravím, když to mám na sobě. Jinak to asi nemá smysl moc opravovat. To stojí hodně peněz, takže jdeme dál. Budu se snažit vyhýbat co nejvíc té lávě, protože ta dělá velkou damage tomu vybavení. A utíkej! Tak schválně, kolik si to vzalo, jo? Ty vole. Nevím, jakou to mělo tu maximální výdrž, jestli si to 50 nebo kolik, ale uhuhuhu. To není dobrý. Tady teď s váma, kluci, já nevím, jestli je úplně dobrý nápad s váma bojovat v tom otevřeném prostoru, tak to tady nejdřív zkusím projít, kam to až půjde. Nebudu se k ním moc přibližovat, vezmu tady ten předmět, co tady ležel, ano, tenhle. Soul jedna. Jdeme na další kmen. Tak. To je nějaká věž, ty jo. Můžu do ní vlézt? Pokládám, že asi ne. Ne, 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 vylez zpátky nahoru. Shit. Jsem se dostal do trošku špatné situace.
Ouch, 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 ouch. Tak tady asi zemřu. Jo, slepá ulička, to jsem přesně teď potřeboval. Jo, to byla jeho noha. Beru tady tohle. Au, nech mě. Drhám. Napise. Ty vole, to mě zachránilo asi. Wow. Ty kriple, jeden, nech mě bejt. Zdrl jsem. Jo, ale takhle to nebude. Já nepoznám, jestli je to truhle dobrá nebo špatná. Dobrá. Jednu velkou duši. Ale tady bych se odsaď potřeboval dostat nějak. Teď zkusím proběhnout zase tady sem. Já totiž nevím, kolik oni vydrží, jestli s nima budu bojovat, nebo jestli s nima nebudu bojovat. Co může tady na mě? To jsou jenom nohy s takovými malýma hlavama. Ale jich tady strašně moc teda. A já nevím, co si s námi mám počít. Protože jsem tady tak jako trošku ztracený v tomhle místě. A tak nějak úplně nevím, kam jít. Já zkusím, kolik toho vydrží. Takže Dragon Slayer, Great Bow. A pojď. Šup. Já nevím, jestli mu to udělalo vůbec nějakou damage. Zkusím tam na to vzadu, abych to viděl. Aha. Nic moc teda. Haha, oni se zabijí navzájem, ty vole. Tak to je na sebe nalákám všechny rovnou. Šup. Šup. To jsou blbci. Vy jste paka, ale vůbec mi to nevadí. Oni se normálně pozabijí mezi sebou. Je to možný? Škoda, že nemám víc šípů. Mám! Super. Takže jdeme dál nalákávat. Sakra, co jsem to vzal za šípy? No pojď. Kolik vás tam ještě? Ještě ty?
Tak. Schválně, jestli mu to dá nějakou damage. Jo. Oni se zabijí mezi sebou, ty vole. To není možný. A to mě řekněte, do čeho jsou ty druhý šípy. Už jde. Už je tady borec. To jsou blbci, oni se normálně zabijí sami. Teď doufám, že se nerespavnujou. Jo, dva damage, to je hodně. Pojedu semka a zkusím ho sundat 20. Šup, jestli za mnou přiběhne. Pojď, kámo. Děkuju. Ještě ty teda. Šup. Super. Co bychom měli? Teď počkáme, až si tady po sobě poskáčou. Ano, 600 damage. Další, mrtvej. To je paráda. Hele, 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 hele. Šup. 600 damage. Šup. 400 damage. Teď byste mohli skočit zároveň, abyste se sundali. Co ty tady děláš? Kam zdráš? Srabe. Pojď sem. Tebe se to taky týká. 16 000 soulů jen to frkne. Tady další mrtvej. Tak co, jdeme na nějaké další? Pojď ano, kamaráde. Šup, jeden. Šup, další. Šup, tamten. Šup, tamten. Oni na mě kašlou. No, normálně na mě kašlou. No nic, takhle ne teda. Kam se potřebuju dostat? Tam nahoru. A jak se tam dostanu? Někudy tama. Já zkusím skočit semka dolů, jestli přežiju. Jo, v pohodě. Tak, a teď rychle tam. Jo. Super, jsme tady. Paráda. To jsme se dostali z lávy, dostali jsme se od těch velkých draků. Až kam si... sem. Což nevím úplně, kde to jsme. Je to se vy? Sakra, jsem tady uvíz. Je! Promiňte, já jsem si vůbec nevšiml. Hajzl. Hajzl! To snad ne. Je to tak jednoduchý. Co s váma? Další má?
To jsou jedny z nejlepších nepřátel v celý hře. Ty vole. Za mnou! Nech mě. Pokud jich teda není moc, protože dýmí, že mají slušno. Šup. Proč to tak blbě obcházíte, paka? Záda! Nevykryl. Nevykryl. Tak, pokračujeme dál. Co ty tady? Ještě jeden. Bingo! Tady je nějaký předmět, který tady nenechám, když jsem ho viděl. Large soul, jasný. Je. Co toto je? Jistota, jistota. Co to bylo, ty vole? Zahousenu. Nepřestávej mě překvapovat. Tady je to tak zamotaný. Tohle se tím necháme bejt a půjdeme tady sem. Po schodech. Další jakási tady zkratka. Já se nejdřív podívám, co je nahoře. Ouč. Co ty seš zač? A je. Velký chrám, mlha, to se mně nelíbí. Že by to už byl final boss. Nebo teda potřební, poslední potřebná duše, co bych dostal, dost potřeba dokončení hry. Opatrně na toho plivání. Nechci zjišťovat, co to je, když to na mě plivne. Je truhla. A dobrá. Co v ní máme? Pyromancy. Dobrý. Co padlo z tebe? Heretic ten chunk. Perfektní. Co je toto? Co jednou se zasekne, po druhé se zasekne, to je nějaký zvláštní. Tomu jsem ještě nějak nepřišel na klub, co to znamená. Tam nejdu. Tam ještě nejdu, ještě to nemám prohlídlý tady. Teď vezmeme tady tuhle trasu dolů. Kluci, tady jsem. Ono, dokud jich není moc, tak je to v pohodě. Dokud nejdu ze zad nebo tak. Tak s nima problém není. Horší je, když se jich objeví víc kolem mě. To už taková sranda potom není. Nic. Kde ty ses tady vzal? A další. Kurňa, chlapi! Ouuu. Co to zase je? Jo, to jsou ty? Já jsem to čekal, a když jsem tam viděl tu duši. Stejně jsem si na to pozor nedal. Sakra.
Co tady s váma? Dostanu se tam nějak nahoru? Tudy ma ne? Teda takhle. Přeskočit. Aha. Jo, dobrý. Tudy ne. Tudy taky ne. Tudy taky ne. A já jsem ve slepé uličce. No já budu muset asi skočit za nima. Ježišmarja. Aspoň o dvou si pomůžu, jestli budu mít dost těch. Dost čípů. Není nějaký účinnější místo, kam ti střílet? Asi ne. Sedmi šípem ho asi nesundám. A aspoň něco. Pořád ještě můžu zkusit Black Firebomb, jestli na něj má nějaký efekt. Já proč sebou nenosím víc těch? To bude někde nahoře, že? Tady. Že já spadnu, když to hodím. 113, to není žádná výhra. Co, lepší jak drátem do oka. Je. Ještě jeden. Mary. Tak teď už by to snad mohlo jít. Jo, rozbitá zbraň? Jo, takhle jo. A navíc poison. To se mi nelíbí, nelíbí. Rusted Iron Ring, dělej. Bereme ty věci. Sakralně zničil zbraň. Teď nevím, jestli zbraň nebo... Pojď sem, ty hajzle. Tam asi musím dolů, co? Já jsem kokot. Dobře, tak tudy teda ne. Že to by bylo pro dnešek asi všechno. A příště se to pokusíme projít nějak rozumně a uvidíme, co potkáme dál, takže zatím...